Přestává pršet, což je dobrá zpráva a dobrou zprávou bude asi i... Všichni jsme sem přišli na disk, na memoriál Ludvíka Daňka. Je tam připraveno 9 borců, kterými se teď budeme zabývat, jejich výkony, tak si je pojďme představit. Pražskou Duklu reprezentuje vynikající vícebojář Ondřej Kopecký. Pak je tam jeden z dvojčat, plzeňský Jakub Forejt. Tepo Kladno má na startu výborného Petra Procházku. Druhý z dvojčat Škody Plzeň, Michal Forejt. Borec, který teď hodně překvapil výbornou formou, borec v Olympu Praha, Marek Bárta. Jeho výkon sezony 62-59. A pojďme se podívat dál. Je tam loňský vítěz, maďarský diskář Robert Sixaj. Vynikající německý diskář David Wrobel. Podle některých odborníků má být velkým favoritem jamajský diskář Travis Smickle. A Kolumbii reprezentuje Mauricio Ortega. Tak za malou chviličku začneme, budeme sledovat pochopitelně každý pokus. Já mám Jakub Forej, druhý na mistrovství republiky do 22 let. No, někde pod hranicí 55 metrů. Zahajovací pokus Jakuba Forejta. Dalším borcem je Petr Procházka. Ten byl bronzový na mistrovství republiky do 22 let. Jeho letošní nejlepší výkon, který je zároveň osobák, 56-43. Tak Petr Procházka atakoval hranici 55 metrů. Nejdelší pokus těch tří borců. A co na to řekne Michal Forejt, druhý na velké mistrovství republiky a mistr republiky do 22 let. Letos už 57-70. Výborný úvod Michaela Forejta. A teď dávejte pozor, dámy a pánové. Černým koněm této soutěži je Marek Bárta, který teď o víkendu vyhrál velký vrhačský meeting v hale, co se týče disku. Tak jsme zvědaví. Teď by to mělo letět za 60 metrů. A už jsem to přivolal, mám radost, jenže tam byl přešlap. Červený praporek, no tak pochopitelně Marek Bárta bude mít další šance. Robert Sixaj, maďarský
Tiskař. Loni tady vyhrál výkonem 62-80. Osobák má tento borec 66-93. Tak 60 regulérně zatím tedy ještě nepadla. Na obrazovkách si můžete každý ten pokus opakovat, tam to vidíte vždycky ještě jednu. 58-81 a Robert Čikša je pochopitelně v čele závodu, ale teď jsou tam další velcí borci. David Vrobr. Vrobl Německo. Osobák 67-30. V hale skončil výkonem 62-95. A rovněž Vrobl nezapíše. Travis Michael z Jamajky má rovněž velký osobák, 67-72. Letos už dokázal hodit 66-60. Tento výkon předvedl v Kingstonu. A můžu vám říct, že v tom rankingu diskařů je na 20. místě, takže borec, který by mohl startovat a mistrovství světa v Eugene. Ale 60 nepadla. A jak říká Štěpán, je z toho vedení, ano. 59-07. Tak a Mauricio Ortega z Kolumbie. Loni byl druhý, 61-52. Borec, který v Pekingu na olympiádě skončil na 7. místě výkonem 64-08. Tak, zatím nám tedy v prvé sérii 60 nepadla, nemluvím tedy o Marku Bartovi, který tam uviděl červený praporek. Počkáme si na změření výkonu Ortegy. Pojďme se podívat, jak to dopadlo po prvém kole. Michael 59-07, Csiksai 58-81. Ale pořád tam, jo, tak Ortega, ano, Ortega přešlápl. Tak Michal Forejt 57-35 a zbytek máte na té světelné tabuli, můžete si přečíst. Diskuje Jakub Forejt, ten je momentálně pátý, 54-35. Kopecký se zlepšil na 43-20. Forejt a Procházka přešlápli, teď je tam Michal Forejt. Tak to byl výborný pokus pro Michala. 57-70 má letos osobní rekord a nejlepší letošní výkon. Já si myslím, že to bylo 58-28. Osobní rekord tohoto borce. Michal Forejt založil na vynikající výkon, je třetí v pořadí. A pojďme se podívat teďko na Marka Bartu. V prvním pokusu za 60 metrů, ale byl tam červený praporek, takže... Tak Marek Barta opět trošku smůly. Robert Csiksai 58-81.
druhé místo. A Štěpán má pravdu, protože říká, že diskařů je 9. To znamená, že jeden půjde po třech pokusech z kola ven. Tak je tam Ortega. No a my se vracíme opět do disku. Já vám můžu s radostí oznámit, že Marek Bárta založil 59.05, posunul se na třetí příčku a teď je tam vedoucí závodník Robert Csicsaj, 59.13, borec, který obhajuje loňské vítězství, jak jsem říkal, loni 62.80. Jedeme třetí sérii, prakticky závěr této série. Csicsaj 59.13, David Vrobel.
Honza Veleba vyhrál za 10.52 a protože to byl jeho první oficiální závod, je to k našemu ne překvapení, ale logice, je to výkon sezóny, bude mít šanci ještě ve finále ho vylepšit. No a Avro byl 58.04, to je zlepšení a je pořád na pátém místě s Michael. Ten je druhý, 59.07 a pořád čekáme na těch 60 metrů. Ano, už se nečeká. Travis Michael zdolal 60 metrů bílý praporek, všechno v pořádku. Bude se měřit. 62.36. Loni, jak jsem říkal, tady vyhrál Šikšaj, 62.80. Výborný výkon. A co na to Ortega? Mauricio Ortega je zatím šestý. 57.03, ale určitě neřekl ještě poslední slovo, takže doufejme, že teď už bude padat 60 jak na běžícím pásu. A nebyl to pokus, který se bude měřit, byla to klec, takže máme za sebou třetí sérii, ale my se vrátíme teď na běžeckou dráhu. Budeme sledovat druhý běh na šestý. Ortega, laťka ve skoku o tyči 390, jenom informace. Tak Ortega za to vzal. To bylo za 60 metrů a posune se zcela určitě na druhé místo. Viděli jsme tam bílý praporek, všechno je v pořádku. Ortega 60-51 a je jasně druhý. Za 10-40, opravený výkon. A pojďme se podívat na čtvrtý pokus Marka Barty, zatím čtvrtý. 59-05. Těšíme se na 60. Ne. Zase to bylo do klece. Riskovat začal určitě i Michal Forejt, potom osobáku 58-28, protože já se dívám na kruh, ano, je tam bílý praporek, takže budeme měřit čtvrtý pokus jamajského borce. Je to zlepšení o 6 cm, ale potvrzení toho vedoucího místa. Bentley 10.41, postup do finále. Druhý Matyáš Koška 10.62, Dukla Praha také kandiduje na postup. Třetí Jarolímek 10.63, je u něj také malé kvěčko, půjde do finálové osmičky. A čtvrtý Vasil Makuch, velký favorit, jen v úvozovkách jen 10.68 a s odřenými oušky jde do finálové osmičky. Jan Jirásek 11.19, Šimon Kratochvíl
11.30. Vítr v zádech 2,2 metru, čili neregulérní podpora větru. Tak a my se podíváme na disk, je tam připraven Marek Barta, čtvrtý pořád, 59.05. Tak, já se dívám. Na praporek ten je bílý, tak výborně. Takže pokus Marka Barty se měří, Marek se určitě posune, protože na druhém místě je Ortega, 60-51. A my si počkáme 61-89 a Marek Barta se katapultoval na druhé místo. Takže teď je připraven už teď momentálně čtvrtý loňský vítěz, Robert Csíkszáj. Zatím 59.32, ale je to borec, který také umí 60 metrů. Takže jsme zvědaví, co předvede v té páté sérii. Potom už bude po něm jenom Michael. 62.42. Červený praporek neměří se a my se podíváme ještě na zatím vítězného borce, ale ještě máme před sebou a šestou sérii s Michael tedy pátou. 62-42 je jeho výkon. Druhu klouže, nejsou tam ideální podmínky, přesto jsme viděli vynikající výkony za hranici 60 metrů. Mauricio Ortega je třetí, 60-51. Pochopitelně nic nemá jistého. A nebude mít nic jistého, protože disk vletěl opět do té sítě. Ortega bude čekat, jak to s ním dopadne. Teď třeba David Vrobel má šanci. Zatím 58.04 je šestý. Okamžitě se moc nepoučili, když zabili
Tak, Vrobel vyšlápl a bude šestý. Výkonem 58-04. A tý je Michal Forejt, určitě je rád, že má skalp tohoto německého diskaře. Předvedl nám tady v druhé sérii osobní rekord 58-28. Pak si dvakrát zariskoval a uvidíme, co nám předvede v té šesté sérii, ale pořád víme, že to tam klouže. Tak Michale, gratulace, ale bohužel zlepšení to nebude. Přesto může být spokojen, ano, s osobním rekordem 58-28, takže hranice 60 metrů na dalších závodech je na spadnutí. Marek Bárta, 61-89. Připomenu, že Travis Michael 62-42, takže je to bitva o to prvé místo. Bárta může vyhrát, ale musí hodit víc než 62-42. Konečné pořadí Travis Michael Jamaica 62-42, druhý Marek Bárta 61-89 a na třetím místě Mauricio Ortega 60-51. Máme za sebou hlavní disciplínu. Dámy a pánové, za malou chviličku šestice nejlepších diskařů 22. ročníku memoriálu Ludvíka Daňka si převezme zasloužené ceny. Dovolte, abych vám představil ty, kteří budou předávat. Jedním z nich je opět prezidentka tohoto klubu, paní Jana Svobodová. Pak je tam pochopitelně pan starosta. OK, a nesmí chybět ten, který to tady všechno, co se týče disku, zařídil. S vnučkou je tam Imra Bugár.
Tak, výborně, pojďme na to. Na šestém místě výkonem 58-04 se umístil David Vrobel. Pojďme na páté místo. Osobním rekordu, k čemuž mu gratulujeme, 58-28, skončil Michal Forejt, Škoda Plzeň. Na čtvrtém místě skončil výkonem 59 metrů 32 cm maďarský reprezentant Robert Šikšaj. Právo vyskočit si na stupínek s číslem 3 má kolumbijský diskař za výkon 60 metrů, 51 cm, Mauricio Ortega. A pojďme na druhé místo, 61-89. Je výkon borce z pražského Olympu Marek Bárta.